Vítejte u Hraj se se mnou, hračky pro děti. Dneska si ukážeme, jak se dá vytvořit takovýhle vzor na šále. Je to jednoduše se sloupky a s očky a jak vidíte, dají se vytvořit takovéhle vlnky. Myslím, že je to opravdu hezký vzor a teď už se do toho pustíme. A použila jsem tuhle Wooly Hux vlnu. Je to Veronika Hug a je to takováhle šedivo bílá, nebo jako odtmavě šedivé přes světle šedivou až do bílé. Tady je napsáno ještě, jaké to má složení, 200 gramů, 440 metrů a je to 7-8-1 barva. Já dneska budu používat 6 háček, i když je tady doporučeno tedy 7-9. Musím říct, že je to opravdu hezký barevný přechod a jak jsem říkala, od tmavé až po bílou. A já si tady tedy vytáhnu z prostředka tu přízi. A tady už jsem ho tedy konečně našla a začnu řetízkovými očky a to můžete vlastně podle toho, kolik jich teď uděláte, tím si zajistíte vlastně šířku té šály a já jich udělám 20, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 17, 18, 19 a 20. To si tedy můžete rozhodnout sami. Důležité je, ale aby to byl sudý počet. Tak a teď jedno očko vynechám a zapíchnu do toho dalšího a tam udělám řetízkové očko a teď udělám polosloupek a protáhnout a zase řetízkové očko po zapuchnutí a polosloupek a zase zapíchnout řetízkové očko, polosloupek a zase polosloupek a takhle budu pokračovat dál až na konec té řádky. Tak a teď jsem se dostala až na konec a tady to zakončím řetízkovým očkem a první řádku máme tedy hotovou. A teď to otočím a zapíchnu do toho prvního očka a řetízkové očko a polosloupek a zase řetízkové očko a polosloupek a vždycky tedy řetízkové očko a pak polosloupek a až se dostaneme trošku dál, tak vlastně bude vidět ten vzor. A vždycky, když to tady jde takhle trošku nahoru, tak tam vlastně zapichujeme. To je takový malý trik. A to si tedy člověk může takhle ulehčit tu práci a děláme tedy řetízková očka a polosloupky a zase až úplně nakonec a nakonec zase přijde řetízkové očko a zase jedno do výšky otočit a
Tady zase zapíchnu a začínáme řetízkovým očkem a pak polosloupek a takhle to budeme vlastně pořád opakovat a vždycky řetízkové očko a polosloupek až zase nakonec. Já tedy teď udělám pár řádek a pak vám ukážu malý update. Tak a pár řádek už mám hotovo. A tady už mám ten světlejší, tu světlejší barvu a tady je vlastně ten vzor vidět i trošku lépe. A tady vidíte vlastně ty křivé od jako zleva doprava a jde to nahoru. A to se nám takhle táhne přes ten celý vzor. A ty strany jsou tedy o něco pevnější díky těm řetízkovým očkům. A já budu pokračovat ještě dál. Mám tady ještě pěkný kousek vlny. A tady mám tedy tu bílou a bílé už tam tedy moc není. Ale jak říkám, pokračuju dál, tak a dostala jsem se skoro až nakonec, mám tady opravdu jenom tenhle zbytek a tady jsou vidět hezky i ty různé barvy, tmavě šedá, světle šedá, tady ta je úplně hodně tmavá a ty kousky jsou zhruba 10 až 12 cm. A pak se mění tedy i ta barva. Já mám tu šálu tak zhruba 140 cm. Je docela i natahovací a myslím, že ten vzor je opravdu hodně pěkný. Tady mám tu konečnou přízi, to ještě budu muset samozřejmě zapošít. Jak vidíte, ale už mi toho moc tedy nezbývá. A to je tedy ten konec a samozřejmě ještě ten začátek budu muset zapošít. Tak tohle jsem si vytáhla a ještě zatáhla a tady je tedy ten začátek, jak jsem říkala. A tím už tedy budeme mít hotovo. Tady je tedy ta bílá barva, ta je tam ale jenom jednou a myslím, že tedy šála hodně pěkná. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pište do komentářů, jestli jste to někdo zkusil vyzkusit a jak se vám to povedlo a já se těším zase na příště u Hraj si se mnou, hračky pro děti.